Ahojky světe, ahojky krasavice, já vás srdečně vítám k dnešnímu videu, které se zase týká sportu, ale dneska cvičit nebudeme výjimečně. Já se přiznám, že to je částečně i z toho důvodu, že já jsem dneska strašně utahaná a nestíhala jsem natáčet, protože jsem měla dneska zkoušku a já jsem musela ještě trénovat na choreografii a píšu právě ještě jednu dodatečnou choreografii a jsem tak strašně utahaná, že prostě dneska, já už prostě dneska nemůžu. Já si potřebuji opravdu strašně moc odpočinout. Ale říkala jsem si, že to nevadí, že videjko natočím přesto, protože my tady máme několik témat, na které se spousta lidí velice často psalo, co se týče sportu a já toho využiju, že jsem dneska tak trošku líná kůže a zodpovím různé tyto dotazy nebo spíše povím vám prostě určité tipy, co se týče sportu. Tak já začnu hned nejlépe, abychom nestráceli čas. První věc je, spousta lidí mi třeba píše, jak často mám trénovat. Já bych vám doporučovala, abyste trénovali asi tak 3x do týdne, pokud nejste zvyklí na pravidelný sport. Za prvé, nečekejte výsledky za týden, bude to nějakou dobu trvat, protože svaly, které nejsou vůbec trénované, potřebují samozřejmě nějakou dobu, aby narostly. A pokud očekáváte, že schodíte váhu, to také nějakou dobu trvá, ale to neznamená, že když třeba neschodíte za 3 týdny, že to nefunguje. A to jsou právě většinou věci, kvůli kterým dostávám velice často zprávy, jestli třeba funguje to, protože já jsem zatím ještě neschodila, nebo jak často to mám dělat. Takže jako já bych vám, říkám, doporučovala 3x týdně trénovat. Trénujte tak, abyste vždycky měli alespoň 2 dny pauzu mezi tím, abyste svaly mohli odpočinout. A snažte se intenzitu tréninku s každým tréninkem trošičku zvyšovat, abyste vlastně nezůstali na stejné úrovni, ale snažte se tak trošku tlačit dále. To znamená, když třeba uděláte jenom 1 klik, snažte se udělat v příštím tréninku 2. Jestli jich uděláte 10, zkuste jich udělat příště 11. Třeba to nepůjde, ale zkuste to aspoň. Jako tlačte se aspoň sami dopředu. Snažte si najít nějakou disciplínu, najděte si právě dny, které vám časově nejlépe vyhovují. Protože když se budete snažit cvičit skoro každý den, stejně dříve nebo později, to prostě člověk přestane zvládat, protože každý má spoustu úkolů. Ti z vás, kteří pracují, někdy přijdou vyloženě šíleně vyřízení z práce. A když máte třeba nějaký den, kdy víte, že můžete jít trošku dřív z práce, tak vám to samozřejmě bude vyhovovat lépe, máte i víc energie a dělat to mermomocí každý den, si myslím, že prostě za nějakou dobu ani člověk by nevydržel. Nehledě na to, že pro tělo je velice důležité, aby tam nějaká ta pauza mezi cvičením byla, aby se svaly právě mohly regenerovat. Takže 3x týdně ideálně, když si třeba řeknete v pátek, nemusíte se připravovat na pracovní nebo školní den, pátek, neděle a třeba, já nevím, úterý nebo středa by byla třeba super věc. Máte mezi tím krásný odstup. Měli byste pravidelné cvičení. Tak to by bylo doporučení z mé strany, pokud je to pro vás možné. Pokud 3 dny časově nevychází, zkuste alespoň ty 2 dny, abyste nějaký ten efekt měli, protože 2 dny si myslím, že by bylo minimálně, pokud chcete mít nějaké výsledky. Co se týče efektu zhubnutí. U sportu to bývá tak, samozřejmě k tomu musí být i určitá zdravá strava. To znamená, když bych teďko jedla denně hodně čokolád a cpala se tučnýma věcma, přestože bych dělala sport, bych samozřejmě nezhubla. Takže se snažte opravdu o nějakou zdravější výživu, pokud chcete něco schodit. To znamená, podívejte se třeba na moje recepty, já vám dám odkaz k listině s mýma receptama do infa. Já se snažím vařit věci, které jsou plné vitamínů, které nejsou tak tučné a určitě třeba nějaký ten recept by vás toho mohl zaujmout. Rozhodně doporučuji hodně zeleniny, hodně vody, pijte čistou vodu, škrtněte sladké nápoje a i co se týče sportu, před sportem, během sportu a i po sportu vypijte co nejvíce, co nejvíce, samozřejmě to má svoje hranice, ale snažte se aspoň ty 2-3 litry vody za den vypít, tak já už, když už to mám v ruce, tak se napiju. A právě, já jsem dost často měla právě tu otázku, že třeba některé dámy nebo slečny psaly, že už asi 3 týdny s nějakým tréninkem cvičí a že ještě nevidí rozdíl na stehnech, nebo tak to trvá. To trvá opravdu nějakou dobu. A většinou to bývá taky tak, když se vám začnou budovat svaly, tak sval za prvé váží více než tuk
a za druhé ten sval má určitý objem. Jako já, když se podíváte na moje ruce, já žádný malinký ručičky nemám, jo? Jako já princeznička nejsem, co se týče tady toho. A když vám narostou svaly a vy ještě máte nějaký ten tuk, tak vlastně to tělo je určitou dobu dokonce možná tak trošku větší nebo silnější, než ten tuk se odbuduje, jako jo. Takže, ale to neznamená, že to tak zůstane. To prostě patří k procesu, jo. Že když vlastně vám narostou svaly a máte přesto ještě nějaký ten tuk, tak samozřejmě třeba ta paže vypadá větší nebo to stehno, ale časem vlastně ten tuk se schodí a zůstane tam vlastně ten sval. Nějaký tuk samozřejmě zůstane. Tuk potřebujeme. My jako ženský musíme mít určitý množství tuku v těle, abychom vůbec byli schopni plodnosti a abychom vůbec vydrželi vlastně to, co my tady vyvádíme všechno. Ale v každém případě, jo, jako nelekejte se toho. Já třeba, přestože velice intenzivně sportuju, a vlastně rok sportuju absolutně extrémně, možná ne, no dá se říct, já trénuju velice často a trénuju třeba 2-3 hodiny, přesto mám vlastně o 2 kila více, ale co se týče mého těla, moje tělo zůstalo prakticky stejný, ale mám víc svalů, takže já jsem možná jakoby něco třeba schodila, ale přesto vážím víc, takže se nenechte zmát s tím, kdybyste měli třeba už 2 měsíce stejnou váhu, jo, protože ty svaly jsou těžší a mě třeba strašně narostly ramena, jo, jako já jsem hlavně tadyhle ty svaly, že vlastně tady nebylo nic a vlastně, když si to veme člověk, že tady kus narost, záda se mi rozšířily, samozřejmě nějaký ten sval přibyl na břiše i na nohách, tak to je jasný, že nějaký kilo, 2 jsou navíc na váze, protože prostě to tu váhu má, je to úplně jiná konzistence než tuk. Takže se toho fakt nelekejte, vydržte. A tělo je vůbec taková věc, ono někdy nás tak trošku mate, nebo spíš někdy je to tělo strašně zmatený, protože ono si říká, Ježíš, co to se mnou dělá? A teď najednou jiná strava, najednou cvičení, tak ono nějakou tu dobu potřebuje, aby si na tohle to všechno zvyklo. Takže vy budete mít třeba 3-4 týdny vůbec nic, jo? Ale vydržte to, uvidíte to, ono to najednou začne pomalu fungovat a bude to pak ale fungovat dlouhodobě. Takže jako já bych vás fakt strašně chtěla motivovat, věřte tomu, že to půjde. Já jsem jednu dobu přibrala nějakých 13 kilo, byla jsem jak křeček v obličeji, protože já jsem v té době chodila hodně do fitcentra a měla jsem extrémně trénovaný krk a já byla jak buvol, protože jsem měla tady takový hrozný sval a teď se mi zakulatily tvářičky a já když jsem se smála, to bylo fakt jak měsíček, jo. A přibrala jsem 13 kilo a trvalo to přes rok, než jsem to vůbec tak nějak začala pomalu scházet a myslím, že jsem schodila ten první rok asi 5 kilo, pak jsem schodila nějakých těch 6-7 kilo ještě, ale už mi to vydrželo a je to nějakých 10 let, jo. Tak jako můžu potvrdit, že ono opravdu je to i lepší pomalu, jo. To prostě nelekejte se toho, tak to jsem vám k tomu chtěla říct. Co se týče sportu samotného, já vám doporučuji, pořiďte si takovýhle tenisák. Je to dobrá věc, třeba můžete s tenisákem dělat různé cviky na posilování rukou, to dělám třeba já. Takovéhle věcičky, že vlastně uchopím tenisák jeden prst po druhém, zmáčknu ho a pustím. S tím můžete takhle během učení třeba si cvičit, nebo když se díváte na nějakou televizi, sesílí vám to ruce. A druhá věc je, tenisák je výborný, když máte stuhlý krk. S tím se můžete takhle krásně masírovat a zrovna tak, když na něj šlápnete, tak si můžete krásně masírovat chodidla nohou. A když máte třeba, já mám dneska strašně stuhlý ruce, protože jsem právě 3 hodiny trénovala na tyči, takže já si teďko takhle krásně tím tenisákem rozmasíruju ty místa, které jsou stuhlý a které mě tak trošku bolí dneska. Protože svaly se někdy strašně rádi jako zakřečujou, stahnou a oni potřebují trošku uvolnit a prokrvit. Stačí vlastně u toho lehký tlak a vlastně takhle s ním točit. Můžete to dělat i na stehnech, na lítkách, prostě kdekoliv máte nějaké stuhlé svaly, tak
to zkuste s tenisákem, třeba si na to můžete lehnout i na záda a rolovat se po těch zádech, je to úžasná věc, nestojí to moc. A pokud nemáte možnost chodit k nějakému masérovi, nebo pokud nemáte dost často někoho po ruce, kdo by vám třeba ten krk tímhle s tím stylem promasíroval, tak si můžete takhle trošku sami ulevit, je to hrozně příjemná věc. Já to dělám velice často, že třeba čtu a takhle si přitom masíruju ten krk, nebo i někdy třeba, když se učím, tak si přitom masíruju ten krk a to hrozně uvolní. Takže rozhodně skvělej tip, zkuste to, je to fakt dobrá věc a není to drahý a můžete ho brát kdekoliv sebou. O pití už jsem říkala, já jsem se naučila už před spousty let, že já sebou všude tahám flašku s vodou, takovou většinou si jednou za čas koupím nějakou minerálku malou a pak tu jenom vymývám, po nějaký době ji vyhodím a koupím se zase jinou, protože takový ty sportovní flašky mně to připadá, že moc těsný nejsou. Takže si navykněte určitě pít často vodu. A co se týče právě stravy, rozhodně budete potřebovat bílkoviny, když budete dělat sport, aby svaly mohly růst. Růst potřebují bílkovinu, to znamená, ti z vás, kteří jedí maso, doporučuji kuřecí prsa, třeba tuňáka. Losos je třeba tučný, ale zase je to pořád ryba, nějaký ten vitamin v tom je. Ti z vás, kteří jsou jako já vegetariáni, skvělá věc je tofu, v tom máte spoustu bílkovin. A nebo třeba římský hrách, čočka, normální hrášek a fazole, ty mají spoustu bílkovin. Velice málo tuku a výhoda v tom je, že u vegetariánské stravy nemáte cholesterin. Takže snažte se prostě po každém tréninku nebo vůbec v těch dnech, kdy trénujete, jíst něco s vysokou bílkovinou. Jako ideální věc je, když třeba si to můžete naplánovat tak, že po tréninku, asi tak 20 minut po tréninku, si dáte třeba buď nějaký proteinový nápoj, anebo si dáte právě nějakou stravu s bílkovinou, vypijte hodně vody, to vám rozhodně prospěje. A co třeba je potom ještě další tip, já jsem si odvykla kupovat různý takový ty sušenky a sladkosti a místo toho třeba mám vždycky v ledničce oblíbený jogurt nebo nějaký ovoce a velice často si právě nařežu na kousky třeba okurky, papriku, mrkev a takovýhle věci a zobu tohle a tím pádem do sebe dostanete nějaký ten vitamín, zaplácnete se, aniž byste měli já nevím kolik kalorií, takže to vás možná taky pohne dopředu. Když budete mít svalovici druhý den, nebo vlastně když budete mít nějaký trénink a druhý den najednou ježišmarja svalovice, doporučuji přesto zůstat v pohybu, ne dělat sport nebo protahovat, ale třeba se jít aspoň na 4 hodinu projít. A když budete mít třeba stuhlý ramena, tak aspoň trošku prohýbat a opatrně třeba hlavu takhle prohýbat od ramena k rameni, to by děláme většinou, když se zahříváme. Prostě jo, jako snažte se ty části těla jenom tak opatrně rozhýbat druhý den, protože když je necháte vlastně v té svalovici, tak oni budou pak takový strašně stuhlí. Takže jako to mě osobně strašně pomáhá, já třeba takhle trošku prohýbám ty ruce a ramena a ten krk a pak se třeba ještě tak lehce, velice lehce namasíruju vlastně na těch místech právě tímto tenisákem a to mě strašně pomáhá, zrovna tak na stehnech, na lítkách. Takže to je taky další tip. A ještě přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněla. Myslím, že ne. Já jsem vám chtěla právě říct o tom, jak to funguje se sportem, že někdy to trvá opravdu, než nějaký ten výsledek na tom těle je vidět. Ale já jako prostě můžu opravdu každýho jedině motivovat k pravidelnímu sportu, protože je to věc, která nám prospívá, je to věc, při sportu se uvolňují endorfiny, to znamená, že vás dělají šťastnějším a je to velice dobré na krevní oběh, zlepší to kvalitu krevního oběhu, ti z vás, kteří mají nízký tlak, zlepší se to, když budete pravidelně dělat sport a vůbec budete odolnější a zdravější a samozřejmě tělo je pevnější a když máte svaly, tak samozřejmě máte i lepší ochranu na klouby a na různá taková ta vaziva. Takže sport je rozhodně věc, kterou můžu jedině doporučit. A nenechte se opravdu zmást tím, kdyby třeba nějakou dobu jste měli pocit, že se
že se s tou váhou nic neděje, nebo že nejsou svaly vidět, ono to skutečně nějakou dobu trvá, ale uvidíte, že prostě najednou přijde ten moment, i najednou to půjde prostě rychleji. A jako říkám, já jsem, co se týče svalů, mě třeba narostly teďko hodně svaly, ale zase je pravda, že trénink na tyči je taky hodně intenzivní, takže a samozřejmě já trénuju taky velice, velice často, takže jo. Ale jako říkám, třikrát do týdne víc bych momentálně netrénovala na vašem místě, protože to tělo taky potřebuje odpočinek a my všichni, většina z nás buď chodí do školy nebo do práce, tak samozřejmě nemáme nekonečně čas. Pro mě je i sport vlastně část mého zaměstnání, vlastně tanec na tyči. Já když dělám vystoupení, tak musím trénovat, tak samozřejmě si můžu dovolit trénovat častěji, ale kdybych třeba měla jenom sedět v kanceláři, tak bych to samozřejmě taky musela časově omezit, takže... Jo, tak to jsou věci, které jsem vám dneska chtěla říct. Já nevím, jak budu stíhat na příští týden tréninkový video, ale já se pokusím ho co nejdřív natočit. Myslím si, že příště bychom měli udělat zase něco z baletu a z jógy, takže si něco pěkného pro vás vymyslím. A napište mi klidně do komentářů, jak se vám jinak dařilo s mýma tréninkama, jestli máte nějaký oblíbený. A jak na tom jste, jestli jste třeba už viděli nějaký výsledek, jestli se vám něco povedlo. A já vám rozhodně doporučuji se podívat ještě na dvě videa, která mám, nebo vlastně na čtyři, když to tak vemu. Já mám dvě videa, to je vlastně jedno video rozdělené na dvě části, to je trénink, který dělávám, když mám málo času. Na to se klidně dneska mrkněte, jestli si přesto chcete zacvičit. A potom podívejte se, já mám jedno video na téma zahřívací cviky a jedno video na téma protahování pro celé tělo. Mrkněte se na to, kdyby se vám chtělo, je to určitě věc, která je dobrá. Ty zahřívací cviky krásně zahřejou celé tělo a to protahování zase krásně protáhne celého človíčka. A já třeba někdy dělám to, že se jenom zahřeju a protáhnu. Jako, jo, když jako ten čas chybí, tak se na to mrkněte. Ty vám rozhodně můžou třeba nějakým způsobem prospět tyhle z ty videa, takže odkazy jsou dole v info pod videem, takže doufám, že mi odpustíte moji dnešní utahanost a lenost a já se přiznám, že přestože není ještě hodně pozdě, já se teďko lehnu do vany a půjdu dneska brzo spát, protože jsem ráda, že mám zkoušku za sebou, jsem ráda, že už mám aspoň část další choreografie napsanou, že aspoň něco mám zase zpracovaného a potřebuji se aspoň jeden den orazit. Takže se mějte strašně krásně, nezoufejte, pokud nejsou vidět výsledky rychle, oni budou vidět a vydržte a vůbec se mějte nádherně, já vám posílám pusu na čumáček a jestli se vám videjko líbilo, tak nezapomeňte na komentář nebo paleček nahoru a jestli tady ještě neodbíráte, hrozně by mě potěšilo, kdybych vás tady mohla přivítat. Takže se mějte krásně, čau!